Právě se nacházíme v Brně v Líšni na Strnadově ulici. V bytě, kde se před lety zastavil čas. Je tady původní umakartové jádro s dobovými tapetami. Na podlahách je historické lino z dob, kdy to tady ještě stavěli. Holé stěny, zkrátka ideální podmínky pro to, abyste si to tady kompletně zrekonstruovali. Byt má 65 metrů čtverečních s balkónem, ze kterého je skvělý výhled přímo na hády. Všechny pokoje jsou navíc neprůchozí a přístupné schodby. Byt je neuvěřitelně tichý. Nad hlavou totiž máte střechu a se sousedem sdílíte pouze jednu stěnu za kuchyní a koupelnou. Při rekonstrukci můžete celou koupelnu snadno zvětšit. Díky tomu tady dáte vanu i sprchový kout. Měsíční poplatky na tomto bytě vás vyjdou kolem 3000 korun. Plus nějaká ta elektřina. Celý dům je navíc zateplený. S plastovými okny a na společném účtě má SVJ mnoho milionů korun. Dům se nachází na okraji sídliště a dokola je obklopený zelení. Hned u vchodu je dětské hřiště, kde se vaše děti skvěle vyblbnou. O pár metrů dál je mateřská škola pro ty nejmenší. Do obchodu to budete mít kousek. Na konci ulice byla, kde pořídíte úplně všechno. A pokud ne, tak můžete zajít do Lidlu, který je o pár kroků dál. Šalinou do centra se dostanete do 15 minut. Dobře najíst se můžete v Havaně nebo dalších restauracích, které jsou v okolí. Pokud rádi trávíte čas v přírodě nebo sportujete, tady se vám bude líbit. Procházet se můžete po lesích, které máte na dohled přímo z balkónu. Jestli se vám tento byt líbí a myslíte si, že by mohl být i vaším novým domovem, ozvěte se mi. Rád vám ho ukážu a pomohu i s případným financováním. Tak brzy na viděnou.